Tedy vás o tom všechny informuji a vrhneme se teďka na tu samotnou prezentaci k našemu gymnáziu. Tak první část vlastně bych chtěl jenom udělat takový krátký souhrn toho, o čem všem tady budu mluvit. Nejdříve vám něco řeknu o přijímacím řízení s talentovou zkouškou, potom si řekneme něco o přijímačkách na nečisto, potom vás seznámím s učebním plánem oboru gymnázia se sportovní přípravou, potom vám stručně povykládám o samotném předmětu sportovní přípravy, potom si řekneme něco o individuálních studijních plánech a jak s nimi pracujeme v naší škole. Potom si řekneme krátce něco o finanční náročnosti a vlastně benefitech studia u nás. Potom vám představím sportovní zázemí, ve kterém je vlastně to sportování, tedy ta sportovní příprava realizována. Potom si řekneme něco o akcích, sportovních kurzech a exkurzích a dalších vzdělávacích akcích, které se na naší škole konají. Potom si řekneme něco o profilu absolventa a jejich uplatnění v rámci následného vysokoškolského studia a potom vás odkážu na takovou, bych řekl, individuální prohlídku naší školy, tedy toho, o čem já se tady zmiňovat nebudu. Tak, nejdříve tedy k tomu samotnému přijímacímu řízení. Důležitá informace je, že samozřejmě přihlášky do tohoto oboru, tedy oboru s talentovou zkouškou, je nutné podávat do 30. listopadu tohoto roku. Následně talentové zkoušky se konají 12. a 13. ledna a tyto talentové zkoušky jsou složeny z pohybového testu, který má v sobě zahrnuty 4 disciplíny. Rozpis těch disciplín a bodování v rámci těch disciplín si můžete potom pročíst v kritériích. Za chviličku vám ukážu, kde ta kritéria a případně přihlášku ke studiu naleznete. No a potom se to přijímací řízení skládá také z jednotné zkoušky, kterou organizuje CERMAT, tedy z matematiky a českého jazyka, a ty jsou stanoveny na 12. a 13. dubna. Důležitá věc, pokud si podáte teďka 2 přihlášky do oboru s talentovou zkouškou, ty přihlášky jsou vlastně modré, tedy můžete si podat přihlášku například k nám na gymnázium se sportovní přípravou a třeba do Jihlavy nebo do Jablonce nebo do Brna, Prahy a tak dále, tak potom vlastně si můžete podat další 2 přihlášky do oboru bez talentové zkoušky. Tedy dohromady si můžete podat až 4 přihlášky, tedy 2 do oboru s talentovou zkouškou a 2 do oboru bez talentové zkoušky. Pokud tak učiníte, a tedy podáte si až 4 přihlášky, tak jednotné testy potom konáte na těch školách podle těch modrých přihlášek, tedy by to bylo třeba naše gymnázium a gymnázium Jihlava. Po těchto jednotných testech CERMAT vlastně testy vyhodnotí a lepší výsledek pošle na všechny 4 školy, na kterých ty přihlášky máte. A na těchto 4 školách vlastně budete zařazeni do nějakého seznamu uchazečů, předpokládám přijatých, a zápisovým lístkem se rozhodnete, na kterou z těch 4 škol nastoupíte. Pokud by se stalo, že jste třeba z větší vzdálenosti od Nového Města, což jsme třeba v minulých letech také řešili, že byla studentka třeba z Brna a podala si přihlášku k nám do Nového Města a druhou přihlášku si podala do Jablonce, tak aby nemusela jeden den jet na ty jednotné testy do Nového Města a druhý den do Jablonce, tak jsme se s CERMATem a vlastně s tou uchazečkou domluvili, že konala jednotné zkoušky v rámci svého bydliště, tedy podle těch růžových přihlášek, které si podala do 1. března. Nicméně toto bylo všechno nutné dopředu zkomunikovat s CERMATem a vyřešit mezi všemi těmi 4 školami, kterých se to týkalo. Takže administrativně to bylo relativně náročné, ale dělali jsme to, takže pokud by se to týkalo i vás, klidně se na nás obraťte. No a ještě jedna informace týkající se těch přihlášek. Součástí té přihlášky je také vlastně nutnost doložení potvrzení o sportovní nebo zdravotní způsobilosti, kterou dodává lékař. A pokud by se náhodou stalo to, že v současné době nejste schopni vlastně se na to lékařské vyšetření objednat, tak nic se neděje, přihlášku podejte bez tohoto lékařského vyšetření a my vás vlastně jste nám to lékařské vyšetření následně dodali ve chvíli, kdy to vlastně ukončení těch krizových opatření dovolí.
No a teďka ještě vám ukážu ty webové stránky a kde najdete to, co jsem tady zmiňoval, tedy na našich webových stránkách v sekci Uchazeč je podkapitola Přijímací řízení. No a v té podkapitole přijímacího řízení je záložka 4leté gymnázium se sportovní přípravou, kde najdete všechny důležité termíny, najdete zde kritéria ke přijetí, najdete zde přihlášku ve formátu PDF a Excel a najdete zde odkaz vlastně na základní informace, které podává CERMAT. Takže doporučuji si prohlédnout a sledovat a následně tady potom najdete výsledky talentové zkoušky a samotného přijímacího řízení. Tedy to by bylo k přijímacímu řízení a já se vrátím zpátky k naší prezentaci. Tak, jenom momentíček, než já to tady prokliknu. Tak, a jdeme na další bod a tím bodem jsou přijímací zkoušky na nečisto. Přijímací zkoušky na nečisto klasicky děláme v únoru vždycky školního roku. Popíšu vám, jakým způsobem to probíhalo v minulých letech. Jednalo se o to, že studenti přijdou do naší školy, projdou si vlastně takovou tou procedurou, která obsahuje to, že vlastně přichází do neznámého prostředí, do neznámé třídy, je tam nějaký neznámý učitel, tedy zadavatel, projdou si administrací stejně tak jako u ostrých testů, které budou v dubnu a vlastně vyřeší test z matematiky a českého jazyka pod anonymním číslem, které si vylosují. My následně do druhého dne jsme tyto přijímačky opravili a výsledky pod tím identifikačním číslem vyvěsili na naše webové stránky a následně druhý den si ti, co to zpracovali, mohli opravené vyzvednout. Zatím to máme plánováno tak, že bychom to chtěli zrealizovat, nicméně nedokážu vám zatím v této současné chvíli říct, jestli to proběhne nebo neproběhne. Uvidíme podle toho, jestli budou opatření uvolněna nebo jakým způsobem se vůbec celá koronavirová epidemie bude vyvíjet dál. Tedy poprosím vás, sledujte naše webové stránky a tam vám budeme aktualizovat veškeré informace, které se toho budou týkat. Tak, to by bylo k přijímacím zkouškám na nečisto a já se teďka dostávám k učebnímu plánu oboru a zase vás odkážu na naše webové stránky a ukážu vám, jakým způsobem se dostanete k tomuto učebnímu plánu, takže jenom momentíček, já to tady opět přepnu. Tak, na našich webových stránkách naleznete rychlý odkaz uprostřed nahoře, kde jsou dokumenty a v těchto dokumentech naleznete učební plány jednotlivých oborů. Já když to rozkliknu, tak tady máme učební plán gymnázia se sportovní přípravou a tady se můžete vlastně podívat, jaká je hodinová dotace jednotlivých předmětů v rámci studia tohoto oboru. Doporučuji si prohlédnout, proklikat a pokud se budete rozhodovat mezi více školami, porovnejte si klidně, kolik hodin má který předmět, v jakém rozsahu je vlastně ta látka vyučovaná, kolik hodin je tam věnováno matematice, češtině a anglickému jazyku. Upozorním jenom na několik bodů z tohoto učebního plánu. My tady máme třeba druhý cizí jazyk, který je v dotaci 3hodinové v každém ročníku a studenti si vlastně v prvním ročníku vybírají, jestli chtějí francouzštinu, němčinu nebo ruský jazyk. Pak tady máme ještě estetickou výchovu, kdy si zase studenti volí, jestli chcou hudební nebo výtvarnou výchovu. No a potom tady máme vlastně sportovní přípravu, která je zařazena vlastně do toho učebního plánu jako zcela adekvátní předmět jako ty ostatní. S tím, že v prvním ročníku, kromě 15 hodin vlastně sportovní přípravy, mají žáci ještě takzvanou teorii sportovní přípravy. A ta teorie sportovní přípravy je vlastně vědomostní základ k tomu té pohybové přípravě, kde jim trenéři vysvětlují, jakým způsobem si mají vést tréninkové deníky, co to je anaerobní práh, co je to laktátový práh, jak pracovat vlastně s intenzitama zatížení a tak dále a tak dále. Takže to probíhá v prvním ročníku. No a potom vás ještě upozorňuji
třetí a čtvrtý ročník, kde vlastně hodinové dotace jednotlivých předmětů se částečně a postupně stahují a ve třetím a čtvrtém ročníku si volí studenti semináře, ve třetím ročníku si volí 2 dvouhodinové a ve čtvrtém ročníku 3 tříhodinové. No a jsou to semináře, které jsou v nabídce tady dole. A je to klasické portfolio vlastně většiny předmětů, tedy kdo se chce profilovat třeba směrem studia medicíny nebo lékařských fakult, tak si vybírá většinou chemii, biologii a fyziku. Kdo se chce třeba dál nebo více podrobněji věnovat tomu sportu, tak tady máme seminář teorie sportovní přípravy, jehož absolvováním vlastně a odmaturováním z tohoto předmětu žáci dostávají možnost získat licenci trenéra v dané specializaci. A třeba pro zajímavost řeknu, v loňském roce Svaz lyžařů v České republice udělal to, že kdo odmaturoval z teorie sportovní přípravy, studoval ve sportovní přípravě a vlastně účastnil se tréninku, případně dopomáhal s tréninky a zpracoval seminární práci, kterou obhájil vlastně a obhájili na našem gymnáziu s tím, že z Fakulty tělesné výchovy a sportu z Prahy přijel pan Knat na tuto obhajobu, tak získal licenci trenéra 2. třídy, tedy Bčkovou, což už je profesní licence a s touto licencí můžete být vlastně zaměstnáni jako profesionální trenér. Tak toto má ale pouze lyžování, ostatní sporty se získává po maturitě licence 3. třídy. V případě atletiky je tam ještě nutný absolvovat jeden seminář před samotnou maturitou z TSP. Tak, to jsem ale odbočil. Od toho učebního plánu, tedy ještě jednou zopakuji, pokud se budete rozhodovat a porovnávat si různé školy, doporučuji si vřele projít to portfolio předmětů, které nabízí v rámci té výuky, podívejte se na hodinovou dotaci a porovnejte si ty školy, jestli je to to, co vás vlastně zajímá. No a já se dostávám dál a k tomu opět využiji naše webové stránky a to je samotný předmět sportovní příprava. Demonstrovat to budu vlastně na rozvrhu našeho prvního ročníku, tedy první C, který naleznete v té pravé části zase v rychlém odkazu, kdy rozkliknete, vyberete si jednotlivou třídu. V prvním ročníku je máme označený první C, další ročníky je potom 2B, 3B a 4B. A tady vám chci vlastně ukázat, jakým způsobem je propojené jak to vzdělávání vědomostní, tak to vzdělávání sportovní. Žáci ve sportovní přípravě mají normálně běžnou výuku a do běžné výuky, stejně tak jako matematika, český jazyk, anglický jazyk, je zařazen předmět sportovní přípravy a tento předmět sportovní je zařazen tak, že žáci mají 3x týdně dvoufázový trénink. Tady ho vidíte v dopoledním úterním bloku 4. a 5. vyučovací hodiny. Ve středu je to také 4. a 5. vyučovací hodina, kde jsou vlastně rozdělení podle daných specializací. A teďka pravděpodobně jste si všimli toho bloku, který máme tady ve čtvrtek -1 a 0. Tento blok neprobíhá samozřejmě od 6 hodin od rána, ale v rámci individuálního studijního plánu, o kterém budu mluvit za chvilku, studenti mají možnost vlastně tu sportovní přípravu realizovat ve stanoveném harmonogramu místo tady hudební a výtvarné výchovy. Ten harmonogram stanovuji já vlastně na základě komunikace s trenéry, vyučujícími a řídí se to vlastně podle toho, jaká fáze té tréninkové přípravy je, případně jaká je fáze školního roku, jestli se blíží nějaké klasifikační období, nebo jestli žáci mají třeba předzávodní nebo závodní období a tak dále a tak dále. Takže standardně to bývá tak, že třeba v měsíci říjnu, který nám už bohužel tedy neproběhl normálně, by to měli studenti, takže 1 hodinu vlastně za měsíc by měli, nebo 1 dvouhodinovku by měli hudební a výtvarnou výchovu a 3x by měli sportovní přípravu. A v následních obdobích se to pak zase třeba překlápí opačně. Tak a potom máme odpolední bloky tréninku, vlastně atleti trénují v pondělním odpoledním bloku, následně ho tady vidíme úterý, středa, čtvrtek a pátek. Zimní sporty, tedy lyžování, biatlon, severská kombinace, pondělní tréninky nemají, ale mají úterní, středeční, čtvrteční a páteční tréninky. Pokud by vás zajímaly
Další podrobnosti ohledně téhleté tréninkové přípravy, tak já vás potom odkážu na ty následné schůzky, které budou probíhat od 15 hodin, kdy se můžete připojit buď to k trenérovi letních sportů nebo trenérovi atletiky panu Hubáčkovi, který tam bude mluvit o letních sportech, a nebo k trenérovi biatlonu panu Václavíkovi, který bude mluvit o zimních sportech. Takže tam vlastně máte potom možnost se dotazovat podrobněji na ta jednotlivá témata, která by vás zajímala v rámci té své dané specializace. No a já se vrátím zpátky k té své prezentaci. Takže jenom to tady zase rychle překliknu a vrátíme se zpátky k tomuto. No a já jsem vás tady již informoval o přijímacím řízením, přijímačkám na nečisto. Řekli jsme si něco krátce o učebním plánu a o předmětu sportovní přípravy z hlediska zařazení do běžného týdenního rozvrhu. No a teďka vám něco řeknu ještě o individuálním studijním plánu. Ten máme nastavený 4stupňově a vlastně jeho stupeň toho individuálního studijního plánu je přiřazován podle sportovní výkonnosti žáka a také podle studijních výsledků. Tady se v podstatě jedná o to, že žák musí zvládat studium tak, aby byl vlastně předpoklad k tomu, že postoupí do následného ročníku, a na základě toho je mu přidělován stupeň individuálního studijního plánu ve vazbě na jeho sportovní výkonnost. Kdyby vás zajímalo, co ty jednotlivé stupně znamenají, tak já vám je tady krátce promítnu a okomentuji. První stupeň vlastně znamená, že ten žák může navštěvovat tu středeční, respektive čtvrteční dopolední tréninkovou část místo výuky té hudební nebo výtvarné výchovy, jak jsem vám ukazoval v tom rozvrhu. Druhý stupeň dostává žák, který může vlastně opět to samé, co bylo v tom prvním stupni, a zároveň má možnost zúčastnit se naplánovaných soustředění a po návratu ze soustředění vlastně má nárok na pedagogickou podporu k dohnání zameškané látky. Třetí stupeň potom nás zase obsahuje to, co obsahuje druhý stupeň, plus možnost prodloužení uzavírání pololetní klasifikace s tím, že první pololetí si může odložit uzavření až do konce března a druhé pololetí do konce září. Toto většinou třetí stupeň dostávají žáci, kteří bojují nebo se dostávají do reprezentací a mají velmi vysoké jak tréninkové, tak závodní vytížení. No a ve čtvrtém stupni, který zase obsahuje to, co třetí stupeň, ale navíc vlastně ta výuka zde probíhá prostřednictvím jenom individuálních konzultací a následného přezkušování s tím, že ten žák v podstatě se v běžných hodinách výuky takřka nevyskytuje. Příkladem vlastně takové studentky, která toto absolvovala, byla Martina Sáblíková, která u nás také studovala, a navíc vlastně ta ještě využila té možnosti, že si jednotlivé ročníky rozložila. To znamená, že jeden školní rok studovala pololetí daného ročníku. Tak, to by bylo tedy k individuálním studijním plánům, a pokud by vás potom zajímaly nějaké další informace, tak se můžeme dostat potom následně v té diskuzi na závěr toho našeho dne otevřených dveří online. No a co se týče finanční náročnosti, respektive benefitů, které nabízíme, my máme možnost na žáky, kteří jsou zařazeni do sportovní přípravy, čerpat další finanční prostředky z kapitol Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Je to formou dotačních titulů a přispíváme žákům na soustředění. Snažíme se žáky vybavit, tedy škola vlastní desítky párů lyží, zabezpečujeme je botama, zabezpečujeme je voskama, biatlonisty třeba municí. Každoročně má každý žák vlastně povinnou tělovýchovně lékařskou prohlídku sportovního lékaře, která je zaměřená na funkční vyšetření. To mají žáci povinně a škola to hradí. Dále mají vlastně
První ročníky mají možnost si koupit, nebo i další ročníky, možnost koupit značkové oblečení firmy Atex, se kterou máme vlastně smlouvu a máme ve vlastních barvách s vlastním designem vytvořené oblečení. To oblečení se skládá vlastně z kalhot, mikiny, bundy, trička, kraťasů a je to v hodnotě 4,5 tisíce přibližně a žákům to nabízíme za 1500 korun českých. No a potom také mají žáci v rámci sportovní přípravy vlastně řízenou regeneraci a ta regenerace velice často probíhá v novoměstských lázních, kde využíváme jak bazén, tak výřivky, saunový svět a podobně a toto vlastně také hradí plně škola žákům. O městských lázních pak ještě budu mluvit dál v té následné části. No a dostávám se k dalšímu bodu a tím dalším bodem jsou sportoviště, která využíváme. V tom levém sloupci vidíte naše sportoviště, máme tedy 2 tělocvičny, velkou a malou, máme vlastní posilovnu, máme víceúčelové hřiště s umělým povrchem a sportovci mají své vlastní zázemí, kde se můžou připravovat na tréninky. Za chviličku vám jednotlivá ty sportoviště ukážu na fotografiích a z těch mimoškolních využíváme Vysočina arénu, atletický stadion tělovýchovné jednoty Nového Města, jak jsem již říkal, městské lázně a také využíváme nově otevřenou sportovní halu, která je v blízkosti naší školy. No a teďka se dostanu k těm jednotlivým sportovištím. Toto je naše velká tělocvična, ta je výhradně využívána pro, řeknu, míčové sporty, volejbal, basketbal, florbal, kopana, futsal, badminton a tak dále a tak dále. Je to prostor asi 28x20 metrů a vlastně je to přímo v areálu naší školy, tedy není problém v krátké době se do této tělocvičny přesunout. Stavebně pod ní, a vlastně ty tělocvičny jsou nad sebou, je naše starší tělocvična, to je taková typická sokolská, je to prostor zhruba 20x10 metrů a je zase spíše zaměřená gymnasticky, případně na nějaké úpolové činnosti a hry tohoto charakteru, případně posilování. Další sportoviště máme vlastní posilovnu, která je také využívaná. Nejčastěji tam chodí atletické skupiny, ale ty atletické skupiny využívají i posilovnu v městských lázních. Takže jsou tam klasicky šlapadla, nějaké posilovací věže, činky a tak dále. No a tady už vidíte pohled na naši školu z drona, který jsme vyfotili asi ze 70metrové výšky. Takže toto je naše krásná škola. Tady vzadu vidíte tu velkou tělocvičnu, kterou jsem vám ukazoval a pod ní se nachází malá tělocvična a vedle naší školy je víceúčelové hřiště s umělým povrchem, kde se zase dá hrát házená, sálová, kopaná, volejbal. Teď jsme tam nově instalovali i basketbalové koše, takže basketbal a tak dále. No a tady vás ještě upozorním na atletický stadion, ke kterému si za chviličku dostanu, který je hnedka v sousedství naší školy, ale nejdříve, ať dodržím ten rozpis, který jsem vám ukazoval před chvílí, toto je zázemí nebo sociální zázemí pro sportovce, tedy žáci sportovní přípravy dochází do školy vlastně tímto zázemím. Zde má každý skřínku, jsou zde oddělené šatny pro děvčata a chlapce, u šaten jsou sociální zařízení, dále je tady sklad kol, sklad lyží, sklad zbraní a možnost vlastně školní pračky, kterou si můžou žáci využívat v rámci toho, pokud jsou z větší vzdálenosti a nemají kde prát oblečení, takže to můžou využívat v rámci tohoto zázemí. No a já se již dostávám k těm sportovištím, které nejsou naše, ale které využíváme díky vlastně partnerství s jednotlivými sportovními kluby a oddíly. Vysočina arénu pravděpodobně nemusím nějak dlouze představovat. Vysočina aréna je vzdálená přibližně 1,5 kilometru od naší školy, tedy ve velice krátké docházkové vzdálenosti. Nicméně většinou žáci bývají z výuky nebo po výuce, kdy mají odcházet na tréninky trenéry převáženi, tak aby stihli odtrénovat co nejkvalitněji a nejdéle.
No a po Vysočina aréně vám tady ukážu atletický stadion. Nejdříve ten levý obrázek, který je zase z nějakého leteckého pohledu, ukazuje, kde vlastně je naše gymnázium společně s tělocvičnou. Hnedka přes silnici je atletický stadion. A ještě vás upozorním na jeden objekt, který je hnedka za atletickým stadionem, kde stojí od září zprovozněná nově postavená sportovní hala, kterou vám ukážu také za chvilku. Ten pravý obrázek je vlastně pohled na atletický stadion z kopule našeho krásného gymnázia. No a toto jsou již městské lázně. Městské lázně stojí přibližně 5 minut chůze od naší školy. Je zde 25-metrový plavecký bazén, je zde divoká řeka plus výřivka. V horním patře lázní je posilovna, která je vybavená velice kvalitními běhátky, takže je velice často využívána atlety vlastně v zimním období pro trénink běhu. Dále je tam saunový svět, knajpová lázeň, možnost masáží a podobných služeb. Jak jsem říkal, tuto regeneraci žákům hradí škola. No a tady jsou obrázky naší sportovní haly, která, jak jsem říkal, je v sousedství atletického stadionu, který je v sousedství naší školy, takže asi 200 metrů od školy máme takovouto krásnou halu a zejména atletické skupiny budou tuto halu využívat v rámci svých tréninků. Tak, to byly sportoviště a teď se budu krátce zabývat akcemi, které vlastně pořádáme v jednotlivých ročnících, případně akcemi, které pořádáme v průřezu studia jednotlivých ročníků. V prvním ročníku pořádáme lyžařský kurz s Peci pod Sněžkou. Je to vlastně 6denní akce, ve které je 5denní lyžování v tomto krásném areálu. Je to zaměřeno na výuku lyžování, sjezdového a snowboardingu. Platili jsme přibližně 6 000 a je v tom zahrnuto vlastně všechno, to znamená doprava, skipas, ubytování, plná penze, doprava zavazadel rolbou na chatu a zpět. V druhém ročníku pořádáme vodácký kurz, jedeme Vltavu, jezdíme první týden v červnu a jedeme z úseku z Vyššího Brodu do Zlaté Koruny, kdy vlastně se zabýváme výukou, sjíždění řeky, plus máme k tomu přidány ještě celé další vodácké dovednosti a máme tam přidanou prohlídku vlastně Českého Krumlova. No a ve třetím ročníku mají žáci vlastně takzvaný experimentální týden, který pořádají učitelé přírodovědných předmětů a je zaměřen vlastně na bádání v okolí Liberce, Krkonoš, dostávají se na Sněžku a zpracovávají vlastně pracovní listy, které jim ty jednotlivé předměty připraví a týká se to vlastně celého toho týdenního experimentování v venkovních podmínkách. Tak, to by bylo k těm sportovním a turistickým akcím. No a co se týče vlastně těch studijních, tak mimo samozřejmě běžnou výuku a běžné přednášky a besedy, které žákům pořádáme, tak bych tady asi vyzdvihl ještě několik dalších akcí. Pořádáme studijně poznávací pobyty do zahraničí. Tyto studijně poznávací pobyty jsou vlastně zaměřené na anglicky mluvící země, takže se jezdí buď do Anglie nebo do Skotska, i když v následném období uvidíme, jakým způsobem vůbec bude možné cestování, případně nebude. Další akcí, kterou bych chtěl tady zmínit, máme partnerskou školu v polské Bochni. Tam vlastně celoročně probíhá soutěž matematicko-geografická v anglickém jazyce. Vždycky probíhají 3 kola korespondenčně, kdy vždycky jedna škola připravuje zadání a vyhodnocuje vlastně celou soutěž. A potom je 4. závěrečné kolo, které jeden rok vždycky probíhá v Polsku a druhý rok u nás v Novém Městě, tedy v České republice, a vždycky ti žáci, kteří se té soutěže zúčastňují, tak jedou, případně se účastní toho českého kola v rámci té spolupráce s těmi studenty z polské Bochni. No a pak bych chtěl ještě upozornit vlastně na to, že v rámci sportovní přípravy je realizováno celá řada soustředění v zahraničí. Jezdíme do
Itálie, jezdíme do Skandinávie, do Švédska, jezdíme také do Slovenska, do vysokohorského prostředí. A je to vlastně vždycky všechno koordinováno v rámci té dané specializace, ve které byste případně byli. No a ještě než se dostanu dál, tak co se týče vlastně jakoby toho studia, tak bych chtěl zdůraznit to, že si myslím, že se nám velice dobře daří skloubit tu vzdělávací část s tou sportovní. Trenéři jsou našimi zaměstnanci stejně tak jako všichni ostatní učitelé, takže je velice často komunikováno, který žák případně neprospívá v některých předmětech, jak mu případně pomoct, jak mu pomoct v rámci individuálního studijního plánu, jestli třeba jeho tréninkové a závodní vytížení v současné chvíli, kdy třeba má šanci získat jakoby poukázku do reprezentace, není velmi vysoké s tím, že z toho důvodu nezvládá školu, tak v té škole se mu snažíme pomoct. A zase naopak, trenéři vlastně řeší také to, jestli ty žáci v rámci té své sportovní přípravy jsou vzhledem k tomu vytížení schopni zvládat to vzdělávání a snaží se jim upravovat ty podmínky tak, aby byli schopni vlastně postupovat do následujících ročníků. Tak a já se dostanu k další oblasti. Tady jsem z naší vlastně letošní výroční zprávy vytáhl úspěšnost přijetí absolventů na vysoké školy, takže tady se můžete podívat, a nějakou strukturu zájmu absolventů naší školy. Velice často se nám stává, že studenti gymnázia se sportovní přípravou to svoje vysokoškolské studium nebo následné studium dále spojují se sportem, tedy velice často chodí na učitelství tělesné výchovy, trenérství, management sportu, výživu, fyzioterapii a podobné obory. V několika případech se nám už i stalo, že vlastně absolvent té vysoké školy je právě v současné době zaměstnancem naší školy, který se vrátil třeba v pozici trenéra nebo učitele. Tedy velice často se stává, že studenti oboru gymnázia se sportovní přípravou se tomu sportu věnují i nadále ve svém profesním životě. No a dostávám se dále. Doporučím vám na našich stránkách, na našich facebookových stránkách odkaz Hurá na Ginome, kde se můžete přihlásit do facebookové skupiny. Do této facebookové skupiny vám budeme přidávat celou řadu odkazů na akce, které se budou týkat vlastně vás, uchazečů o studium u nás. Funguje tam celá řada ambasadorů, což jsou jak trenéři, tak učitelé, tak třeba současní studenti. Vy se jich tam můžete dotazovat a oni s vámi budou vlastně komunikovat to, co by vás zajímalo a chtěli byste vědět o studiu na naší škole. Tedy neváhejte, můžete se přidat pomocí QR kódu nebo si nás najděte na Facebooku a můžete si nás přidat. Stejně tak by měl fungovat vlastně Instagram, prostřednictvím kterého se zase také můžete spojovat s těmi ambasadory, o kterých jsem tady před chviličkou mluvil. No a já postoupím dále a teďka jsme si říkali, jakou formu zvolit prohlídky školy. A vzhledem k tomu, že toho času zase není příliš a nechceme vás tady zdržovat, tak to necháme na vás. A já vám ukážu na našich stránkách, momentíček, já to tady zase jenom nasdílím. Na našich stránkách, když půjdete vlastně do toho článku Dne otevřených dveří, prostřednictvím kterého jste se teďka hlásili, tak v pravém sloupci najdete fotogalerii, najdete videogalerii, najdete nějaké virtuální prohlídky jednotlivých poschodí, případně odborných učeben a najdete také promo video na naše studijní obory, takže ty si můžete všechny proklikat. Stejně tak ve chvíli, kdy budou uvolněny vlastně tyhle ty opatření vzhledem ke koronavirové nákaze, tak vám nabízíme možnost osobní prohlídky naší školy. Jenom vás poprosíme, zavolejte případně do kanceláře a domluvte si termín a velice rádi vás provedeme a všechno znova ukážeme a vysvětlíme. No a ještě vás odkážu na jeden velice zajímavý odkaz. Tady v horní části v pravé nabídce je historie školy,
kde se jednak můžete podívat vlastně na to, že naše škola už má více jak 125 let, ale tady vás upozorním na záložku Proměny gymnázia, kde se snažíme vlastně postupně vkládat jednotlivé články o rekonstrukcích a opravách a změn vybavení a úprav celé školy, tak aby vlastně škola byla velice moderně, hezky, mnoha učebnách, až bych řekl třeba domácky, velice příjemně vybavená a nabízela tak vlastně jako možnosti, které jsou nutné vzhledem k vzdělávání teďka v 21. století. Takže tady si můžete projít ty jednotlivé články, které tady vkládáme a myslím si, že za posledních několik let se nám podařilo tu školu opravdu velmi pěkně zmodernizovat, i když ten venkovní kabát vypadá velice starobyle. Tak, to by bylo tedy k té prohlídce, na kterou vás odkáži. Já se tady jenom přecvaknu zpátky na tu prezentaci a vlastně tím bychom v podstatě, dalo by se říct, skončili tu společnou část. Já to tady jenom takhle ještě rychle proklikám až na závěr. Takže tady máme portfolio, skupina, případně Instagram, prohlídka školy prostřednictvím našich webových stránek. No a už to byl vlastně poslední slide, takže já vám děkuji za pozornost a teďka poprosím, pokud máte nějaké dotazy, tak nám je buď to můžete psát do chatu, který si rozkliknete v té pravé horní části, případně si zapněte mikrofon a můžete nám své dotazy sdělovat přímo online přes mikrofon. Pokud byste neměli žádné dotazy, tak já vám velice děkuji za pozornost a budu se těšit zase při nějaké příležitosti. Připomínám přihlášky do 30. listopadu. Budeme tady sedět ještě do té 3. hodiny, takže pokud byste měli potom nějaké dodatečné dotazy, tak je klidně tady směřujte, budeme na ně odpovídat a dále připomínám skutečnost, že od 15 hodin budou probíhat ty jednotlivé schůzky s trenéry letních a zimních sportů. No a ještě abych nezapomněl, jak jsem říkal, zastavuji nahrávání, takže